Takže milé pastelky, protože jsem se dneska rozjela, tak vám ještě představím jedny omalovánky. Tyhle mi přišly dneska v mém korejském balíčku. A jsou to velké omalovánky formátu A4. Jsou silnější a jsou úplně uchvatné. Já jsem z nich strašně nadšená. Narazila jsem na ně v zahraniční skupince, kde jsem viděla vymalovaný jeden obrázek a dlouho jsem je chtěla. Jenže teda z Koreje objednávat je pro mě strašně těžké, protože korejsky neumím ani ťuk. Tak tam objednávám z korejského e-shopu, kam se dostávám pomocí přímých linků za pomoci mé korejské kamarádky. Jinak teda je to všechno v korejštině, takže to byl takový pokus omyl a myslím si, že toto byla asi moje třetí objednávka. Knížky z Koreje semka dojdou asi jako z Japonska, zhruba za 4 možná týden pracovních dní, takže 4 až 7, což teda pořád je jako rychlejší než z německého Amazonu. Omalovánky, kdyby nemají obálku, jsou spíš udělané jenom jako ta obálka a jmenují se vlastně princezny, takže z toho, co jsem jako pochopila, aniž bych něco samozřejmě vyčetla, je, že vždycky jde o nějaký typ princezny, to je to třeba Evropanka nebo Asiatka a pak tam jsou nějaké předměty. Knížka, já jsem teda nečekala, že knížka je tak obrovská. Je jaká úvodka, korunka, musí být pro princeznu. A teď se podíváme, co tam je. Jak vidíte, typicky velice jemné, detailní kresby. Zase princezna má Honzíka, no ty šaty. Papír je takový hladší, ale je dost silný, pevný. Asi bych ho přirovnala k papíru z Romantic Country. Jo, vlastně tady tento obrázek jsem viděla někde vymalovaný. Tak jsem se o těchto omalovánkách dozvěděla. Bonsai. Korunovační klenoty. Takže zase růžová, konec obálky. Takže toto jsou korejské princezny.